básničky a zaspívám zde právě vánoční pódu. Chtěl bych vás jenom poprosit o kristinné představení, protože děti nemají mikrofon, tak abyste všichni slyšeli. Během celého představení vám přeji krásnou, podívanou a příjemné zážitky z našeho představení. Zároveň vám přeji krásné, klidné a pohodové Vánoce, hodně zdraví a spokojenosti do nového roku. Vánočním stromečkem bude po rok účinkující děti na chytané vánoční překvapy. Tak a jdeme na to. Je tady, je za pán.
Зровно нам все нікно.